nenávidím osla. To by se ti nedivím, hele. V jakém seš levelu? V tom prvním. Já jsem sedmý. Jako jsem na jsem v prvním, ale jako mám na sebou napsaný level tečka 7. Hej, zhebni. No, je právě mě prvníček, tak to bude jednoduchý. OK. No, zhebnul jsem. No dobrý, já to taky zhebnout. Tam jsem zhebnul. Hej, a pojď tudy, pojď za mnou normálně. Jsi ty? No, to jsem já. Máš nějaký nový účet? Mám no, však jsem ti to říkal. Dělej. Pojď. Já jsem to... Ty zemlo 2015. Jdeme prostě podle šipek. Stačí mi, aby jsme říkali jenom jedno. Jo, dobře, tak zemlo. Vezmu tady věc. Dá se to hodit. A co? Já nevím, ale já to nepoužívám. Mně se to nehodí. Víš, že za to můžeš vykraftit třeba balíku. Nebo pistol. Já vím, a mně to jedno. Poslal jsem breakfast. No, poslal, no. Aby jsme se měli ve Fnedech, víš co? Jak se spletl, tak asi poslal. Já se bojím, že zakřiknu to, když teď řeknu, že nás nikdo nenahání, tak se přesně stane to, že nás nikdo nenahání. Ty vole perníček, je důvod. Ty jsi zhebnul. Se rovnou můžeš portnout. Portni se rovnou do druhého levelu. Protože já víš co. No. Tak já už jsem v tom, já už jsem tady. Jsem v exitu, jsem tu. Čau. Super, já si tady vezmu nějaký věci, co tady vezmu. Počkejte na mě. Tak ty jsi byl pomalej. Kam on tam stál na Prosím, udělejme to. On tam stál na Dávaj, prosím. OK, tak ty teď hraj ale za mě. Čau lidi, Ne, teď, ale prostě, ne, pochoduj tam a tak. teď budu hrát za bráchu. Takže jaký mohl to by mohl Nebudeš tady kempit. být. Zkusím tam ten. Kámo mě pozval nějaký kam a je tam strašně moc lidí. Mě taky právě teďko. Kámoši, ignorovat. Dej ignorovat. Já jsem našel dveře. Jo, hej, ale počkej, please, chvilku, já to dělám teď mému bráchovi. Ty máš mluv u toho. Asi tyhle to budou. Ne, tyhle to nejsou. Kámo, já potřebuju to, co? Nevím. Co? Jestli to můžu kraftit. Jo, Dádo! Jo! Jo, já mám granát. Já to se vykraftil granát. Kde chceš? Ty to fakt? Granát. Hej, ale ten za mnou jde už půl hodiny asi. Kde je? Ti věřím, ty to zvládneš. Stůj. Koukej, já mám granát. Jsem tu. Hezký. Já ho se můžu hodit, ale nechci stav dost. A ty máš jenom jeden? No jo, protože víc, počkej, já se kouknu, jestli mám na další. No nemám, to potřebuji ty kamery. A nemám kamery. Hej, kam? Je nějaký brejle vodní. Hej, Mati, kamo, počkejte na mě. Počkejte na mě doslova, ale. Já to dělám mému bráchovi. Ježiš, kamo.
Počkej, Bláka se to nemůže udělat sám. Já nevím, protože kámo, on to neumí asi. Já jsem to nikdy nedohrál. Kámo, my už jsme ale strašně daleko. Je to jedno, já půjdu po šipkách, ale tady na mě počkejte, hej. Já už jsem u těch domečků, No to je No konečně! Už jsem tam taky, Joši. Já jdu k tobě na začátek. Já čekám ve čtvrtém levelu. Ty vole. No, to ti bude to vás. Ty jsi šel v domečku, jako náš. Ne, já jsem už ve třetím. Já se teleportuju za tebou. A kde seš? Ano. No dobrý, tak tady se to už můžeš udělat sám. Čau! Stojím už. Dávno stojím. Počkej, já tady musím teď konc... ty Brejle. Kolik máš level, aby se to zjistil? 3. Tady jsem, ty žemlo. To seš ty? No, to jsem já. Ne, ty vole, to je, tam to je, tady ten jsem já, vole. Počkej, ty seš tam to oko. Ne, to je můj brácha. Tady to jsem já. On už hraje za sebe, jo? No. Hej, ty jsi hrozně pomalej, Marku. Já totiž nedoším, co to je pryč. Aha, Já prostě jenom chodím. tak ho drž. Kámo, já si doslova zvu něco těžkýho a dám to na ten stoj, co jsem ho nemusel držet. Jo, no. Já jsem to jednou takhle dělal v jedné hře, že když jsi skočil, tak jsi měl peníze. Já jsem si to zatížil telefonem, ten mezerník, a prostě jsem odešel. Jo, já jsem většinou, když bylo tam skok peníze, tak jsem šel do nějakého malého místa a potom mi to takhle hodně skákalo. Já taky. Já nic nevidím tady toho oko. Přes oko. No, jako no, tak. Kámo, to zní divně, že se pojmenoval oko. No jo, kamo, no, ale to je jedno. Já jsem oko. On je oko. McDonald. No, A ty jsi McDonald. no, já jsem nebyl. Cože? Víš, že tam je žemla? Je tam je takhle nějaký nejde. Ne, žemly. Taky jsi zhebnul. No tak já jsem taky zhebnul, tak já tady na tebe čekám. Tady, ty debile. Dělej, pojď. Ty zemlo. Ty žemlo. Víš, že žemla, tak je ta. Konečně! Já cítím bagetu. Já jsem v pátém levelu. Konečně jsem v pátém levelu. Žemla je fakt ale bageta česky. Ty to nejvody. Česky. No, tak jsem dobila bageta, no. Tak jo, já tě ve škole sežeru. Já do školy ještě Heavy! Dělej! Portni se do toho! Jo, portni se do 5. Tady už jsem. už jsem kde. Ve 5. V 5. Jsem, čau. Konečně jsem v 6. Hej, kámo, Matěj, vole, počkej na nás. Hahaha. Hej, rozumím. Já na nás počkám na 7. Ne, na 7 na nás nebudeš čekat, počkáš na nás tady. Jo, no hej, dělej už. Kam jsi hrozně pomalej, ty žemlo jedna.
Ty housko, ty bagetu. Bagetu. To se vlastně je houska i bageta, po té obě dvě věci jsou těmhle. Je to našel, že to bude nugget. No, protože jsem to věděla, ne? Jablíčko. Já Já- potřebuji to přeskoč, to je advokát. Já nemůžu, kamo. Pojďte. A můžu Jdu si na teleportovat do sedmičky. Já si vidím už tam. Tak se portuj se do 7 klidně. My už jsme u toho výtahu. Do sedmičky, jo? No, do 7. Počkej. No, tam se Oba hledají stejno. čísla, to je ono stejné. 3, 2, 1. Teď. Ne! Po mně jde nějaký růžový zvuk. To je moje dvojča. Růžovej. No, nerůžový. To je moje dvojča. Ne, to je kačky dvojčátko. To je kačky dvojče. Jaký? No tohle. Nula. Poslední je 0. Teďka by na mě vypadla, teďka by na mě ta růžová sračka vypadla. To bude, ona tady pak je. Ta růžová? Jaká růžová? Co meleš? Osm. No, všechno je to něco krásný, já to live, růžové. To se pojmenoval live. No. Všechny se pojmenoval live růžové. No. Je krásná. Pojďte, já jsem zabloudil. Mě nahání kačky dvojče. Nebo mýho bráchu nahání kačky dvojče. To tady koukej dole, že jsou. Kámo, jste úplně postižení. Já to rozemři, to já mu nalákám. Nemůžu. To je určitý se. Všichni jsme. Kolik mám? Já jsem ho zabil. Už mám 3 čísla. A já jsem ho zabil. Já taky chci. Mám 7, 8, 7, 8, 9. Tak to je fakt dobrá kombinace. Já jsem mega rád, já jsem ho zabil. mám 7, 4, 8, 9. Mhm. Počkej, tady si byl, stůj. Stůj. Já? No. Aby šlepá ulička, takhle. Aha. Tady je komputer, pojď za mnou. A jo? Jo, Hned nalákej ho sám. já. 9, 9, 8. Dělej. Pojď k té trepce. Jo, zabijeme ho. Zabijeme ho a budeme mít chvilku klid. Mhm. Těch čísel je. Ej, kolik těch čísel? Já nevím. Těch kolik bylo 4. 8. Bude nalákej ho sem k té trepce. 8. K té trepce. Pojď, trapce. Trapno má. Pozor! Co jsi udělal? Kamo, ale za to můžeš ty.
Jedno. Protože mě zabil. No to je skvělý, jak mám 5. Ale to je tam sedno. Už mám další. Já budu celou dobu u té trapky. Ty ho musíš nalákat. To tady je, ale... Marku, nalákej ho do trapky. No, Nalákej ho do trapky. Kam už mám 3 komputery. Nalákej ho do trapky. to je to květka, jako. U východu. U východu, ono u východu. Já nevím, kde je východ. To je kokot. Davide, běž prosím tě za... Tady jsem pomoc. Dobré, Ajaj. Kolik máš nízek? Já už mám 7. Já mám právě málo. Běž k němu, běž k němu. Ne, že to není on. Ne, to je on. Já mám strach. Běž k němu, běž k němu. On se bukl. Dobré. On se bukl. Ne, sakra. Pojď, Jo. On se buknul. Jo, baknul se. Já taky. Hej, počkej, odlákej ho. Marku, kde jsi? Kam jsi šel? Pes, drhni někam. Je jedno kam. Trapce. Dělej. Běž k trapce. Už běžím. Kurva, tady je zeď. Ještě ne, já ti řeknu. Ještě ne. Ne, pojď. Zval jsem ho sám, takže dobrý. Protože ta sedmička bude lepší. Kolik máte kdo čísel? Já 0. 4, já mám 5. 5 mám. Já mám 3 a to jsem teďka ukradl. Kámo, nice, další. Mám 6 už. No, to je špatný. Ajaj. A je tady. Ty vole, lidi, dnešní video by to bylo asi všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, určitě nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem a uvidíme se u nějakého dalšího videa. No, tak zatím čau.